munice, plyn, doplňování vzduchu do HPAček, taginy a nějaký chlazený pití. Jinak, kdyby někdo toužil po chlazeném pivku, tak tady máme akci Dopijíme sud, takže prodáváme bezedný kelímek za 60 Kč a můžete si pak chodit doplňovat do kolečky jedno poteče. Musíme dostat vrátit. Pokud nemáte žádný dotaz, tak o půle můžou povstalci vyrážet. Armáda máte 10 minut na to, abyste si obsadili vlajky a abyste se rozmístili v terénu. Vlajky jsou... Ty vole, to odešlo. Taky neodešla zbraň, kurva. Mocný to hopuje! Pěkná práce to byla. Nechtěl jsem mi střílet typka do hlavy, protože neměl masku, jak jsem si říkal, že bude lepší, když ho obejdu. Do toho se mi přehrála kamera, protože bylo 30 stupňů a prostě GoPro 8 má takovou vlastně, že se vypíná, což je dobře. Nakonec jsem tam potkal ještě jinýho týpka. Budu muset vymyslet nějaký větrání na pouzdro, aby kameře nebylo takový teplo. No, tady bude týpek, co vystrkoval hlavu. Ale střílel jsem přes hegeš, tak jsem ho netrefil. Nechtělo se mi pro něj chodit, protože by si na mě nejspíš počkal, tak jsem zvolil variantu, že půjdu na hangár o kousek dál. Což byla dobrá volba. Ty vole, ten má kliku. A pozdrav od mýho vlastního týmu. Já nemám vestu. Já dostal do zadku, vole. Ale pro mě jsem nic nevěděl, ani na jenom štípání, vole. Tam ty vole přijel. Tady kdybych si počkal 2 sekundy díl, tak ho mám. Hold trpělivost.
Ale jak se říká, chybama se člověk učí. Máš? Já nechtěl střílet. Já jsem se nebyl jistý, že tady stál zahrama. Jsem tě nechtěl střelit, daj ti. Mám? Myslím, jak stává, to dá bejt. Mě zmátnul, jsem na to ve chvíli mířil. Co? Ty jsi mě zmátnul, jak jsem stál tady takhle. Sorry. Jsem byl zvědavej tady na kolegu. Jasně. Je to tam těžký, ty vole. To nám mají dopadnout jinak. Tak jsme tam byli dva, vole. Podívej se. No mě to bylo rychlý, ale. Hej? Hej? Co, co? To je neherní zóna. Jak to? Tady spíme to. Na hajzlu. Tady je neherní Teď na hangár se může. No a já se stejně mrtvě. No, tak bacha. Tak zalez. Na hajzlu. Fando, my jsme vyšli na... Tady to je herní zóna. Jo. A tamhle mám týpka. Je to od půlky hangáru. Bacha. Já si chci dojít na záchod, tak se nedá dívky dovítřat. Dobře, no, tak já si tam dobíjím. Poličky tam mám.
Jsi povstalec? Tak já jdu, zůstaň. Ne, zůstaň. To je moje chyba. Oni tady šli asi štěstí, já jsem si myslel, že to. Já jdu. Ať netrefí auto, ale by to nemělo trefovat tak daleko. Tak co jsem? To to hoď, je třeba. To asi to postavím k tomu, vole. Ať vím, co to dělá, vole. Tady jako nemusíte, jo, asi. Hoď si to pod nohy a... Ale ještě nejeden. Ale doufám, že to je naplynovaný, jinak musím naplnit plynem. Můžu? Asi jo. Ale nedostal jsem. Já dostal. Já ne teda. Kolik z toho vylítne? No, volí se tam 200, vole. To bylo 200 kuliček tohleto, jo? Já To jo, jako jo, že jo, to. To je dobrý. 200 kuliček, ty vole, za zlomek vteřiny, to je pěkný, jo? no, Storm je to samý, akorát, že to udělá. A váha kuliček jaký? jakýkoliv asi, no, ale tak záleží, že jo. Oni právě jsme kupovali ten pružiňák Máš tam. 20, tak to, ale tohle je plyn, tak já bych tam dával 25 třeba, no. To nám doporučuje 12 do toho pružiňáku. Já vystřelil rovnou pistoli. Jste nikdo nedostal? Já jsem taky dostal. Ty vole. Do mercy!